19 členů zastupitelstva města se sešlo na letošním 10. a posledním veřejném zasedání. Stalo se tak ve středu 13. prosince. Pan starosta využil příležitosti k tomu, aby poblahopřál panu Markovi k jeho významnému životnímu jubileu 60. a poděkoval za jeho aktivní práci v městské samosprávě. Poté, co místostarosta Rudolf Kasekert přinesl zprávu o plnění usnesení a vyřízení připomínek a dotazů na minulém veřejném zasedání, přistoupilo zastupitelstvo ke schvalování úprav některých vyhlášek. Tyto úpravy si vynutila kontrola z okresního úřadu. Z hlediska právního byla upravena vyhláška o místních poplatcích a také vyhláška spádové obvody základních škol, která přinese rodičům jistotu, že jejich dítě bude přijato do základní školy podle svého bydliště. Podle zákona o obcích byly zrušeny komise finanční a kontrolní a zároveň bylo povinností zastupitelstva zřídit finanční a kontrolní výbory. Zastupitelstvo města schválilo finanční výbor ve složení předseda inženýr Síla, členové Pava a pan Kasalický a kontrolní výbor s předsedou panem Viktorou. Dalším bodem jednání bylo ukončení činnosti příspěvkové organizace nemocnice s poliklinikou. Jedná se pouze o právní úpravy, neboť nemocnice s poliklinikou bude nadále provozována firmou RHG. Zastupitelstvo města schválilo postupné zrušení této organizace nejpozději ke dni 30. červnu 2001. Naše město má zatím pouze znak a nemá svůj prapor, který by se dal využít při různých slavnostech i k propagačním účelům. Městská samospráva tedy usiluje o to, aby Kroupy nad Vltavou měli také svůj prapor, mimo jiné i na oslavy 100. výročí vzniku, které budou za 2 roky. Ze 14 návrhů praporu města však pravidlům heraldiky odpovídal pouze jediný, který se zastupitelům příliš nelíbil. Ta hlavní zásada je, že na praporu nemůže být namalován celý městský znak, jak by třeba se použít. Potom prapor musí vycházet barevně z barevnosti městského znaku. To znamená, že v tom našem případě na městském znaku je bílá hradební zeď na modrém poli, takže ta základní barevnost musí být bílo-modrá. A potom na praporu by měla být využita nějaká figura, to znamená symbol, co je namalovaný na tom městském znaku. Našeho znaku? Musí. Nemůže tam být symbol chemiku, pláč Kroupy dneska město chemiku. Podoba praporu našeho města tedy zatím schválena nebyla. V souvislosti se s provozněním nového zařízení na městské policii byl zastupitelstvu města předložen návrh na zvýšení celkového počtu zaměstnanců městské policie na rok 2001. Zastupitelé schválili zvýšení počtu strážské policie na 14 plus 8 operátorek. U příležitosti vstupu do 3. tisíciletí bude pořádat město za přispění několika sponzorů novoroční ohňostroj na lásce pro pěší a cyklisty, a to 1. ledna 2001 v 0:30, tedy půl hodinu po půlnoci. Rozpočtové provizorium na první 3 měsíce příštího roku bylo odsouhlaseno ve výši 1/12 předpokládaných příjmů na měsíc. V zájmu propagandního orchestru Dvořákova kraje, který působí již řadu let pod záštitou našeho města a prezentuje nás doma i v zahraničí, odsouhlasilo zastupitelstvo tvorbu almanachu tohoto hudebního tělesa, jehož součástí bude i nahrávka na CD. Po vyřízení několika bytových a finančních záležitostí přišly na řadu majetkoprávní záležitosti. Byl prodán pozemek pod schody do pivnice hotelu Sport, pozemek u příjezdové komunikace k domu v Lobči, pozemek pod garáží Zátiší a pozemek neudržovaného parku na Zátiší byl prodán za účelem výstavby rodinného domku. Ze 2/3 jsou vlastníkem pozemku České dráhy, které ho prodali, a zbývající třetina je nevyužitelná. Dále došlo k majetkoprávnímu vyrovnání v případě pozemku pod hlavní silnicí, byl prodán drobný pozemek v Mikovicích na Husarce a došlo ke směně pozemků městských pozemky společnosti Unipetrol.
Nabídka majitele objektu bývalé prodejny potravin na náměstí Mládežníků městu Kralupek odkoupení za 5 milionů korun nebyla přijata. V prostoru věnovaném připomínkám a dotazům se pan Hejduk zajímal o průběh dokončovacích prací na rekonstrukci ulice Masarykovy. Ulice je od začátku prosince průjezdná, nyní se dodělávají přístupové chodníky k domům. Vše by mělo být hotovo do konce roku.